22. února 2007, tedy přesně před 10 lety, zprovoznila Masarykova univerzita polární stanici Johanna Gregora Mendla v Antarktidě. Právě u příležitosti tohoto výročí se na půdě Přírodovědecké fakulty uskutečnila přednáška zakladatele stanice, klimatologa Pavla Proška, na téma objevování Antarktidy. V průběhu akce byla v předsálí k dispozici speciální přepážka České pošty, kde si návštěvníci mohli orazit příležitostné razítko ke kulatému výročí. Motiv razítka nesl také dort, který převzal Pavel Prošek od projektorky pro vnější vztahy Masarykovy univerzity Hany Svatoňové. Vážený pane profesore, já teď jako vaše studentka, absolventka, kolegyně a i teda prorektorka, tak já chci vyjádřit ten velký dík a obdiv za to dílo, že jste vlastně vybudovali antarktickou stanici. Myšlenka vybudování polární stanice Masarykovy univerzity na ostrově Jamese Rosse přitom vznikla zcela nenápadně. Prvopočátek vězí u stolu v klubovně Polské antarktické stanice a u takového úplně obecného rozhovoru o tom, jak v Antarktidě, co v Antarktidě. A z toho rozhovoru potom vyskočila otázka, a proč vy Češi si nepostavíte sami. Během 10 let provozu se na stanici vystřídalo několik desítek vědců z nejrůznějších oborů, kteří své objevy a poznatky přivezli zpět do Brna. 17 účastníků letošní zhruba měsíční polární expedice se vrátí domů na konci února. Plány na další výzkumy budou vědci sestavovat na základě přivezených výsledků.